Vzduš lidí, já jsem Tomáš Kobliha a připravil jsem si se svým kamarádem jojování. Tentokrát už nebudeme jojovat s One Star a VIP, ale s Kilter a s druhým Kilter. Takže teď vám předvedu můj trik, nevím, jak se to jmenuje, nebo kámošu vlastně, pardon. Já vám předvedu grind. Taky ho zkusím. Ten mu ještě moc nejde. Tenhle mi naučil Peťa Marek. Čtyři monety. Teď vám ukážu, který mi naučil skládat Krištof. Já zkusím horizontal finger grind, ale ještě ho neumím vracet. To je vše v první části Jojo Killer and Killer. Vzduš. Ups, spadlo nám to.